Ta má nervy. Hele. Já ji trošku nestíhám. Jsi moc rychlá, kotě. Ona jde dopředu, vole. A úplně skvělá. Hezky jede, ale doufám, že jí nedojdou síly. Tak po tom tréninku, co má Uneta, by měla. Že po tréninku, co má Uneta, by to měla vydržet. Teďka plave třetí. Domácí závodnice Nikola Vaníčková, 5. Dominika Josefová, plavečný klub Hradec Králové, 6. Adéla Morávková, Lokomotiva Trutnov, 7. Klára Svobodová, tak teďka nevím, jestli se směje nebo ne. Anna Kluková, Lokomotiva Česká Střebová. Závodnice, které budou v následující rozkladbě startovat na dráze 4 a 6, Nikola Vaníčková a Adéla Morávková. Stejně jako Pavel Janeček, 114 dní zúčastnili státního proutkání juniorů Česko-Polsko-Slovensko-Polské odstřediny a Nikola Vaníčková tam obsadila 3. místo v závodě na 400 metrů polohově a společně byli členkami vítězné, nebo ne vítězné, štafety na 4x200 metrů volný způsob. Tato štafeta prohrála s Polkami a porazila Slovenky. Takže uvidíme, jaké jsou děvčata v formě. A bude prdele, pak to video si stříhám. Určitě jim také bude sekundovat Dominika Josefová z plavečného klubu Hradec Králové, která má druhý nejlepší přihlášený čas. A nám už se do chvíle blíží dráha číslo 5, Šárka Stachová, Česko Pardubice. Na druhém místě zatím na trojice domácí Eliška Horáčková, 2,41. Ještě by mohla zamávat na kameru, ale... Šárka Stachová a 2,44,2.